No, a takovému rekordnímu času nemůže žádná banka konkurovat. My takovým výkonům rozhodně fandíme. Zonky, lidé, lidé. Jel je čas zkracování. Proto jsme přistihli se na drahový kapsiček koncernu akvičních pamostů proci značky Pedigree. A na výsledku objednávku pohodlně doručíme až k vám domů. MOL.cz. Máme otevřeno. Nakupujte bezpečně v Elektrowordu. Otevřeli jsme pro vás všechny prodejny.